Přátelé, setkáváme se tady po druhé, pozor, to je trochu klamné, jsou to druhé obnovené hovory H, ale v podstatě jsme se stříhali ze všech těch dílů, to nejzajímavější, a drželi jsme se spíše tématických souvislostí než pouhé posloupnosti. Ale předvedli vám, co nejvíc z toho půjde. Mluvili jsme minule a možná budeme mluvit i dnes o tom, jak vlastně vznikly ty hovory H. Já jsem tady říkal něco o tom, že jsem viděl pořad s Petrem Justinovem v Montrealu a že mě napadlo dělat takový podobný pořad tady v Praze, v televizi. No, ono to je jinak, trošku jinak. Když jsem od roku 1955 asi do roku 1961 hrál po boku Jana Wericha, sedávali jsme po představení ještě v šatně. On nerad odcházel, nerad, on byl rozpovídaný z jeviště, naložený ohromně a chtěl si popovídat ještě. Tak jsme se dávali. On, vždycky v koupacím plášti, dirigent Karel Vlach, herec Vladimír Klemenc, já, taková čtveřice tam se dávala, někdy Honza Borovička s námi a tak. Nejbližší spolupracovníci. A on vyprávěl, fantasticky vyprávěl, obrovský příhody, ale takový drobný příhody, ze kterých on udělal klenoty. On třeba nám líčil, jak v Londýně si kupoval v takovém obchodě s obuví, s takovou, bych řekl, starší obuví, boty. A zahrál nám ty boty na těch policích, jak byly vyložený, tak zahrál každou tu botu zvlášť, jak jedna z těch seděl, že takhle to vlastně dívalo, takhle to. Hrál jednu botu po druhé, takže my jsme řvali smíchy. Právě tak. Přišel a říkal, včera mě prasklo v lednici pivo. Zmrzlo a ta láhev rupla a to pivo tam takhle leželo, natažený, takhle tam leželo, já celý mohl vzít a odnést zmrzlý pivo. A já jsem to poslouchal jeho historky a říkám, pane Werichu, když je to škoda tady vyprávět pro tři lidi, pojďte, uděláme z toho představení v divadle ABC. Já se vás budu ptát, vy budete vyprávět, Karel Vlach chvilkama zahraje, jo? A z toho může být výborné představení. Nevěřil, říkal, prosím vás, tohle byste chtěl nabízet a prodávat jako představení, to je vyloučen. To je. A pak, když viděl hovory H, tak mě přiznal, že jsem měl pravdu. Říkal, vidíte, dá se to tak dělat. Dá se to tak dělat a takže se podíváme dál, jak jsme to dělali. A já myslím, že můžeme začít rovnou prvním dotazem. Prosím. Jak jste vůbec na myšlenku hovoru H přišel? Takhle, na myšlenku hovoru H, protože hovory H jsou televizní. A tomu předcházely dlouho ještě hovory přes rampu, v semaforu a ještě dřív jinde a tak dále. Jak jsem na to přišel? Já jsem jako téměř každý byl zván občas na besedy. A beseda to je takový výmysl, kdy tedy vyženou nějakého spisovatele nebo herce nebo malíře na pódium. A lidé se sejdou a koukají na ně a říkají si, tak takhle on vypadá, aha. A co bychom se ho zeptali? A teď mají takový ty dotazy třeba, jak dlouho píšete knihu? Že jo? A on řekne podle pravdy většinou, někdo měsíc, někdo rok, nebo ten týž, někdy měsíc, někdy rok, tak jak to. A někteří to shledávají, že to je dlouhý, někteří se jeje, to je krátká doba, a tam myslel, že 5 let a tak. A to jsou takzvané besedy. Většinou je to zoufalství, kdy lidé v sále hledají zoufale dotazy a ten hledá zoufale odpovědi. Nikoho to nezajímá v podstatě. A to jsou besedy. A těch jsem dělal moc. No a najednou jsem zjistil, že během těch besed se mě střádá takový materiál, který by se dal zpracovat v taková vyprávění. A prvně jsem to zažil v Plzni, ve svém rodišti, kde mám řadu ještě přátel a příbuzných. A takový můj starý kamarád a ochotnický spoluherec Olda Hein vymyslel, to bylo v 58. roce, že mě pozve na takovou jako besedu a to jsem poprvé v životě vystoupil před sál lidí, aniž bych věděl, co budu říkat. Což už teď dělám denně. Že?
Ale to bylo poprvé a to bylo strašné, protože to se přiznávám, že jsem si napřed seděl a pokusil jsem se z větu za větou psát, co budu říkat. Prvních asi 150 věcí jsem si napsal do notesu, všecko jsem si psal. Pak už jsem si psal obslovo, pak už odstavce, pak už jen takový body, hesla, že a tak dále. A stejně ten blok jsem pak zahodil a improvizoval jsem. Ale to bylo poprvé. Lidi to byli hodní, nikdo mě netlouk, neházeli po mně tupými předměty. Že? A proběhla ta beseda tak jako klidně celkem. Já jsem se bál, protože je to drzost. To se platilo, ty lidi platili za to. Čili to byla drzost předně vylézt a nevědět, co budu říkat. Ale jak říkám, hovory jsme to nazvali poprvé v Karlových Varech, kde zase kamarádi, Lojza Ježek a Vladimír Radechovský, mě do toho uvrtali a vždycky mám takový kamarády, kteří mě do něčeho dostanou, že já sám jsem neschopnej se nějak rozhoupat. A on říkal, jo, dělej pro jaký besedy tady na malý scéně, nazveme to Hovory přes rampu a už to jel. Tam se to poprvé jmenovalo Hovory přes rampu. A tam už potom se ta vyprávění jaksi formulovala v takový uzavřený kapitoly a dalo by se skoro říct taková čísla. To je zajímavé, jak z takového životního materiálu, třeba z historky, která se stala, se 10 reprízami stane najednou číslo. Takové vyprávění najednou už se stylizované. A druhá zajímavost je, že když už jednou jsem to pak vyprávěl před lidma, tak už jsem to nikdy nemohl vyprávět soukromě. Tím, že se z toho stalo právě číslo. Tak najednou soukromě jsem se styděl, když jsem to měl vyprávět, říkal jsem si, to není možné, to je věc z divadla, to nemůžu říkat u stolu přece. A taky všecko, co jsem jako dostal do hovorů, tak z mýho života vlastně zmizelo. To už nikdo v soukromí, který zadarmo ode mě neuslyší. Abych to řekl přesně, jak to je, jo. To je ta profesionalizace těchto věcí. Tak takhle pomalu vznikaly vlastně ty první hovory, protože to bylo úplně... No a potom už to bylo představení v semaforu, kdy už jsem měl toho materiálu tolik, že jsem se nemusel bát, protože v podstatě vždycky vím, co budu říkat. Ten okruh otázek je poměrně jaksi malej, to se opakuje, a těch zásob už bylo tolik, že jsem na každou tu otázku měl 20 minut vyprávění. A hlavně je to vedeno metodou střední školy, která zní, ať se tě zeptají na cokoliv, ty říkej, co víš. Takže celá ta improvizace je v tom, že já musím tu otázku, která je mi položena, přehrát na otázku, kterou znám. To si všimněte, že já to tak dělám pořád. To. Máte jenom dojem, že já vám odpovídám na vaše dotazy. Vůbec ne. Já si povídám to, co vím. Ne to, co vy chcete vědět. Takže v tom je podstata hovoru. Potom už to bylo představení semaforu a tak dále. Tak takto vznikly vlastně z takových besed, takovou pomalou stylizací a šíleným hromaděním materiálu a historek hovory, který můžu dělat třeba 8 hodin bych mohl povídat. Asi tak. A nevydržím to. Snažím se tady mluvit o tom, že nelze improvizovat z ničeho. Nějaký materiál musí být. Vezmíme slavné Forbíny Voskovce a Wericha. V řadě knížek je psáno o tom, i ve Werichových vzpomínkách, že ta první Forbína při West Pocket Revue vznikla tak, že na jevišti se něco porouchalo, inspicient je vystrčil na Forbínu, tedy napřed scénu, před oponu, a řekl, něco říkejte, než to spravíme. No, to nelze udělat s kýmkoliv a kdekoliv. Není možné, aby herci někde jinde, jiní dva, vylezli před oponu a něco si říkali, jak inspicient požadoval. Tady museli mít taky materiál. To bylo tak. Oni ještě v době, kdy chodili spolu do střední školy, tedy jako chlapci, by se řeklo, tak už tímhle způsobem spolupracovali. Třeba Jan Werich přišel za Jiřím Voskovcem do bytu, zazvonil, zaklepal, Voskovec mu otevřel a Jan Werich, jako kluk, 16letý kluk, s naprostou vážností povídá, prosím vás, pane Jaru, na ten inzerát, vy prý prodáváte hrobku. A Voskovec se uklonil, říká, samozřejmě, pojďte dál. Přivedl do takové veliké skříni, řekl, to je ta hrobka, jak se vám líbí. A teď začali dialog, kdy chválili přednosti té hrobky, mluvili o jejich nevýhodách, kritizovali, chválili různě. No a pak došlo k té koupi, kdy začali smlouvat. Ovšem oni smlouvali, abych tak řekl, naruby. Voskovec jako prodávající žádal daleko méně, než Werich jako kupující nabízel. Werich nabízel víc. A Voskovec smlouval naopak, couval zpátky. No nedohodli se, hrobka nebyla zakoupena Werichem. Werich odešel,
šel o patro níž, tam se vrátil, znovu se vrátil k voskocům do bytu a teprve potom spolu řvali smíchy. Čili oni tyhle dialogy nesmyslné, zdánlivě nesmyslné, nebo absurdní by se řeklo dneska, vedli spolu už jako studenti a měli jich jistě v zásobě plno, ale hlavně měli to dvoukolejné myšlení, které jim dovolovalo tyto forbíny dělat. A tak taky začali v té vespokece a to je základ toho bez materiálu, od nuly se nedá začít. Tak přátelé, já myslím, další dotaz, ne? Prosím vás, a co když se vás někdo zeptá? No, když se někdo zeptá, tak odpovím. To, co neznáte. Na to, co neznám? No tak řeknu, že to neznám, to je samozřejmě. To je totiž, takhle, já bych to řekl tak, že základ těchto hovorů je absolutní otevřenost a upřímnost. Když něco nevím, tak to nevím a řeknu to. Já vím, že bych si to mohl, v divadle ne, tam jako dostanu ten dotaz a teď jsem v koncích. Ale to znamená nepředstírat, že o tom něco vím, netvářit se, říct, to je zajímavý, tohle nevím. Totiž na začátku každé těch hovorů, když zvláště třeba přijedu na zájezd někam, tak vždycky je určitá nedůvěra ze strany hlediště. Protože si říkají, no, jeden člověk má tam židli, stoleček, láhev vína, co nám chce 2 hodiny vykládat. Čili je tam taková jako clona nedůvěry. A tu je nutno prolomit. A lidi poznají, od prvních slov poznají, jestli k ním mluvíte rovnou nebo ne. Všimněte si, že někdy je si herci dáno veliký herecký mistrovství a není mu dáno mluvit normálně s lidma. Já jsem zažil besedy s hercema, kteří jsou civilní, vynikající, mistrní, já nevím co všecko. Ale jakmile jim na besedě někdo položí otázku, tak oni nezačnou mluvit, no jo, to bylo tak a tak. Oni začnou najednou formulovat tak nějak herecky ty věci a tím ta nedůvěra vzroste, protože ten každý divák si podvědomě třeba řekne, co pak to na mě hraje, co pak to je zase za roli tohleto. Hraje teď skromnýho, nebo já nevím, co to na mě hraje. A to je nutno prolomit. Já jsem zažil obecenstva různá a někdy to bylo tedy velmi ožehavý. Já jsem jednou přijel, to bylo nejhorší můj zážitek s hovorama, tedy vlastně s takovou besedou. Pozvala mě skupina vojáků, kteří sami dělali na vojně takovou kabaretní skupinu, měli takový malý divadýlko nebo co, a pozvali mě do posádky na besedu. No a tam přijel, večer byl, u brány se hlásím, já jsem ten a ten, mám tady mít besedu. Tak oni hned zavolali důstojníka, tomu jsem to vysvětlil a zjistilo se, že ta skupina, která mě pozvala, to je, s kterou to zajímalo, je úplně někde jinde na stráži, nebo já nevím, to mě nezajímalo, prostě tam nejsou. No ale ten důstojník, když si říkal, tady přijel někdo, že jo, má být beseda, tak dal vyhlásit, ne, snad poplach, ale nástup, že jo, a říkal, a bude kultura. A vyhnal chudáky, kteří už byli rádi, že zalehli, protože to byla zima jak řemen, a vyhnal takový chudáky, kteří přišli do neútulné vojenské místnosti s jednou žárovkou nad pódiem, tak tam smutně visela vůbec, to světlo ani nešlo ven snad. A tam byl stolek, židle a přišli vojáci, nastydlí, nenáviděli mě, leželi, zvednutý límce až sem, čepice naražený sem, zachumlaný sedli si a nenáviděli mě. Tak jsem si řekl, je zle, tohle vůbec jsem toho nikdy nezískám, jak na ně. Tak jsem použil takového triku, řekl jsem, prosím vás, mládenci, nevadilo by vám, kdybych si odložil sako? Připomínám, že tam byla nula, snad nemohl pomoct. A oni tak vůbec na to nereagovali, jenom jeden, tak udělal A já jsem říkal, no nevážně, no tak nejsou tady dámy, tak jestli vám to nevadí, já bych byl volnější, kdybych to mohl udělat bez saka. A ten první řadě říkal, no samozřejmě, tak jo. Tak já jsem si sundal sako, okamžitě mráz, že jo. Ale docílil jsem to, že během několika věcí oni sundali ty línce, pak sundali čepice, sundali šály a za chvilku řvali smíchy, já odjížděl se zápalem plic. Ale to se myslí. To se musí překonat, protože, a to byl takový jaksi nejkrajnější obraz toho nedorozumění, které může na začátku zavládnout. Čili to je asi k tomu druhému dotazu a můžeme jít dál. Třetí, prosím. Tady, prosím. Teď jsem dál. Ano.
Pane Horníčku, to prosím vás znamená, že hovory jsou vedeny o čemkoliv, ano? O všem, a? No, o čemkoliv, o všem, to je tak. Oni jsou vedeny o všem. O všem. O všem. Ne o všem. Protože já všecko nevím. Původní hovory se jmenovaly Přes rampu. Já jsem je nazval Přes rampu, protože si myslím, že herectví, a zvláště herectví, které já dělám, takové ty improvizace, na které jsem najel po boku Jana Wericha, tak, že je dialog. Improvizace je vždycky dialog hlediště s jevištěm. A že je to pomezí, kde se střetává divák s hercem, je taková země nikoho anebo země obou. A že tam vedou dialog. A chtěl jsem tuto končinu té rampy a toho styku vysvětlovat, její pravidla, její zákonitosti, říkat tomu divákovi, jaká jsou jeho práva, jaké jsou jeho povinnosti, kam až nesmí, co jsou moje práva, co jsou moje povinnosti jako herce. Prostě vést s ním dialog o tom, co to je ten styk improvizujícího herce s divákem. A vysvětlovat mu, co to je ta improvizace, protože v tom se řada lidí mýlí strašně. Oni myslí, že improvizace je tedy plácání, co slina na jazyk přinese. A ona je to pomalá, přesná, přísná stavba, večer od večeru přidat slovo, ubrat slovo, změnit slovo sled, vynechat větu, odbourat tři další, přidat jednu. To je lepení, to trvá 100, 150, 200 repriz, než najdete definitivní tvar dialogu. Čili toto o té improvizaci a o tomto typu herectví jsem se snažil v těchto hovorech Přes rampu vykládat a přibližovat lidem ty různý obory herecký práce, divadlo, film, televizi a jejich odlišnosti, protože divák potom lépe ví, jak se má dívat třeba na filmové projev, nebo všem svého těžkosti a na televizi a tak dále. Tak to byly asi tak, to byla asi tak témata hovorů Přes rampu. Teď dělám nové hovory, teď budou v Praze poprvé, hovory o smíchu, kde zase tematicky se obracím ke smíchu. Co to je smích, jaké jsou jeho zákony a jeho potíže a obtíže, jak ho vyvolávat, jak s ním spolupracovat. Čili jsou to hovory o komice, o smíchu, zase o našem řemesle. Protože si myslím, že je dobré si s lidmi povídat takto a přibližovat jim tu hereckou práci a praxi. Tak to jsou témata. Už lidi chodili pak s nejrůznějšími dotazy. Samozřejmě, zájem je široký a někdy mě zaskočili dotazem metafyzickým nebo filologickým, že jo, to byly nejrůznější oblasti. A pak je nutno říct, pardon, v téhle oblasti se nevyznám, tudíž neodpovídám. Protože já odpovídám za sebe, já jsem člověk, který žije neprakticky, nevyzná se v antice, jak jsme se tady přesvědčili, ale věřím na trpaslíky například. Ano, paní Kolínská, věřím na trpaslíky. Takže to je jenom, já můžu odpovídat jenom z toho, co vím. Tak to je asi tak k tomu, o čem jsou tedy, nebo by měly být hovory. Tak další dotaz. Můžu se zeptat? Samozřejmě. Pane Horníčku, vy jste bez pochyby velice pohotový člověk, ale já si myslím po všem tom vysvětlení, které jste nám tady dal, že přece jenom nějaký dotaz vás musel vyvést z konceptu. Tak vnitřně, jako vyrazit. Ano, no nejen vnitřně. Stalo se to nejen vnitřně, i vnějšně. Já jsem, skutečně se mi stane, že dostanu takový dotaz. Stalo se mi, jeden konkrétní mohu uvést takový příklad. To bylo hrozný, to jsem dostal dotaz v semaforu. Zaprvé, ještě předtím bych řekl takhle, dostal jsem jednou dopis od diváka ze semaforu, kterému jsem taky neporozuměl, ale na který jsem odpověděl. Jeden divák mi napsal, že byl v jednom týdnu dvakrát na hovorech a že zjistil, že je to totéž a že podruhé odešel o přestávce. A že odcházeje, se ptal uvaděčky, proč se na to nedíváte. A ona mu na to řekla, já už to viděla. Čímž ho utvrdila v jeho teorii, že je to totéž a že tudíž za to nestojí se na to koukat dvakrát. A psal mi dopis, že jí za to dokonce dal kytičku, kterou nesl v ruce. Tak jsem mu napsal, že jsem vděčen za tu kytičku, kterou jí dal, ale že nikomu neslibuju, že každý ten večer bude úplně jiný. Že improvizace je to, co jsem říkal před chvilkou, to je ta pomalá stavba a že otázka je nahraný míč. Ten míč, když vám nahraju 15krát, jako 15krát vemete stejně. Ale má to určité jaksi vylepšení v sobě. Už máte grif, kterým to vemete, takže ten míč dostane faleš třeba. A Voskovec a Werich, páni učitelé moji, taky improvizovali tak, že vlastně měli jeden dialog, který obměňovali v detailech.
Proto se na ně chodilo 10krát nebo 150krát, aby divák viděl, v čem ten den obmění ten stávající dialog. Tudíž tohle bylo takové jedno nedorozumění mezi divákem a mnou. Snad to pochopil, protože pak už se nevozval. Ale horší bylo, že jednou vstal pán, ve třetí řadě, jako dnes to vidím, vstal pán a řekl: pane Horníčku, já už jsem na těchto hovorech po pátý. Čímž tedy naznačil patrně, že se mu to líbí. A pořád mám dojem, že si z nás děláte legraci. Já mu vůbec nerozuměl, co ti myslí, že si z nich dělám legraci. A dokonce mi to tak trápilo, že jsem se o tom radil s promovaným psychologem. A ten mi řekl: čím se vy netrapte, to je jeho mindrák, kterým on má pocit, že cokoliv je humorné, že z něj si dělá legraci. Protože jakmile... A já jsem nad tím dotazem, jak bych to řekl, já jsem zůstal... Angličani mají proto krásný výraz. No. Stife. Ano. Já jsem zůstal naprosto stife, ano. Správně, já neznám natolik anglicky, ano, ale zůstal jsem tak, ano. Čili já jsem byl úplně bezradný na těch dotazem, já nevěděl, co mu říct, to jsem blábolil, skutečně. Jsem se mu snažil vysvětlit, že jaksi to, že něco člověk líčí humorně, neznamená, že to obrací v žert, anebo že to zesměšňuje. Ale to není omyl toho pána, to je obecný omyl, to je jedna z pověr, bych řekl, dokonce takových celonárodních. Že my máme dojem, že to, co je humorné, že je nevážné a tudíž nevážené, že si to nezasluhuje vážnosti, což je zmílená slovní a jaksi v hodnocení hodnot určitých kvalit, protože to je pověra tohoto národa, že to, co je humor, je jaksi podřadné, je to periferie, kam se s tím cpeš, tady máme vážné problémy. A to, zatímco já pokládám humor za jeden z nejvážnějších výkladů světa, za jeden, protože těch výkladů může být od poezie k vědě celá řada samozřejmě, a teprve jejich souhrn dává obraz. Ale humor já do tohoto spektra řadím. Bez něj by mě výklad světa nebyl úplný. Čili tato otázka mě tehdy přivedla na to, jak to je obecná zmílená. I kritici, všimněte si, kritik, dejme tomu, posuzuje řadu děl a běda, když se vyskytne veselohra, tak to už a priori, on k tomu má takový jako postoj, to je veselohra, tak to už i to křížkování, které bylo jednou u nás zvykem, jak dávali tečky a křížky a pomlčky a tak, tak i tam se dalo vysledovat, jak kritika jaksi podceňuje veselohru. Protože ve veselohře může být velmi vážný myšlenkový náboj, ale kdo by ho tam hledal? Z veselohry se odchází s pocitem: to jsem se nasmál, ale to byla skravina. To je jaksi obecný pocit, že jakmile je něco veselé, tak je to jen taková blbina, tomu jsme se zasmáli, tudíž to nemá cenu. A ten, kdo usne na tragédii, vám potvrdí to též. To je ten snobismus takový, že on sice se nudí strašně na vážné věci, ale je to vážná věc, zasluhuje to přece jen, je ono to něco. A to je na nejrůznější úrovni. To máte od nejprostšího diváka až po kritika, tahle zmílená se táhne a platí. Čili tato otázka mě pořád ještě vězí v hlavě a jak si ji ne pěstuju, ale je to takový to. Ono takové to povšechné dělení na smutné, vážné, komedie, veselohru a drama je velice ošidné a klamné. Jako v životě. Zkuste v životě oddělit veselé od tragického, vážné od nevážného. Zkuste to oddělit. To není možné. A velká dramata jsou velká právě tím, že se tam střídá a prolíná komické s tragickým. To věděl Shakespeare a v Hamletu jsou výstupy klaunů po vážných promluvách hamletových. To věděl Čechov, kde se to komické střídá s tím tragickým nejenom po scénách, ale ve větách. V rámci jedné věty se prolíná humor a tragika. A tam, kde režisér by jedno oddělil od druhého, nebo jedno popřel ve jménu druhého, dojde ke zmílené a dojde ke špatnému představení. To je život, to je, v tom je velké drama veliké, když jeho slavná hra Čechovova, myslím tedy, Višňový sad byla poprvé zkoušena v Moskevském uměleckém divadle, tak Čechov přišel na tu první zkoušku, viděl to, šel domů, lehl si s obkladem na hlavě na otoman a řekl: nic nepochopili, jo? No, protože on pod titul té hry napsal vaudeville, a tedy bujná fraška vlastně. A on se to hrál jako psychologické drama.
A tato zmílená se táhne s tím Čechovem a i se Shakespearem daleko dál a jinak. To je zmílená, která platí nejen v hledišti, ale i na jevišti, nejen mezi herci, ale i mezi režiséry. A to Čechovovo nic nepochopili, platí pořád. Když už vám vpadám tedy znovu, no, do řeči, tak já si vzpomínám, že jeden velmi, velmi schopný a talentovaný a jeden z našich nejlepších filmových režisérů, já ho mám velice rád. Ano. V době svého mládí byl velice temperamentní a vyžadoval opravdu jaksi maximum z lidí a režíroval něco z folkloristického, řekl jsem to... Skoro dobře, no. Ale my vám rozumíme. Vy jste to pochopil. Ano. Prostě ze Slovácka. Ano. Ano. A protože byl důkladný, tak si skutečně přivez tam odsud 150 lidí v těch pravých krojích, jenže oni nebyli zvyklí na tu práci v ateliérech a nevěděli, že jak si to trvá strašně dlouho, než se to zasvítí. A, takže v situaci, kdy už došlo k tomu natáčení vlastnímu, že, kdy je několikrát jaksi znovu a znovu, jak si po nich chtěli ten výkon, tak oni už byli utahaný k smrti. A on dal takový, tak pojedeme na ostro, byl tam takový verbuňk, že, to na playback, tak říkal kamera, a říkal, prosím vás, veselé, playback. A tak verbuňi, a oni ty ruce takhle, ale zvadli úplně tak. Stop! A byl už jaksi nervózní a říkal jsem, veselé. Kamera. Že oni zase jaksi... Já to vidím. Stop! Prosím, já nevím, jak bych vám to řekl. Vesele. Kamera. Playback. Tak on už to nestopoval. Vlít tam. Říkám vesele! Vesele! Uškrtil šohaje. To je takový přírodní zákon. Že tam, kde se smích dostavit má, anebo by měl, tak je těžko ho vyvolat, ale velice to je dřina. A tam, kde se dostavit nemá, nemůže, anebo dokonce nesmí, tam je na dosah. Vždycky ve vážné scéně je blízko k smíchu. Byly doby, kdy se opravdu hrál milostné scény. Hrál, no tak přiznávám to. Možná, že ještě někteří znají hru, která se jmenovala Oblaka. Od Jaroslava Kvapila. To je taková jako realisticko-romantická hra, lirická. A já když jsem šel k divadlu, tak jsem se bál tří věcí. Že budu muset kouřit, což neumím. Že budu muset zpívat, což nesmím. A že budu muset hrát v tvrdém límečku, což se dusím. Všechny tři ty neblahosti mě potkali. Já jsem musel nejvíce kouřit, vydávat zvuky. A já jsem hrál nejen v tvrdém límečku, ale já jsem hrál v kolárku. Ano, v kněžském kolárku. Ať mi promine můj přítel, kněz od svaté Markéty, Lojza Kánský, ať mi promine, ale já hrál bohoslovce Petra. Právě v té hře Oblaka. A tam je taková scéna, kdy já stojím ve faře a na dvůr fary vchází herečka Mája Zemanová. Hrála jí vynikající herečka Nina Bártu. Těsně než vešla, to jsme hráli, myslím, na zájezdu v Sušici to bylo. Nevím, jestli to byla Sušice, ale myslím, že jo. Tak lípa, tam je taková veliká lípa na tom farském dvoře, po kterou my jsme vzpomínali na své zážitky, ovšem ne milostné, milostné se tam nekonaly, samozřejmě bohoslovec a herečka ne. Ale přesně před jejím vstupem ta lípa, tedy ta umělá lípa padla. Skutečně spadla. Ne jako v Přehlavci, kde jí porazej. Ne, tady spadla. Kulisa spadla. Tak já jsem si říkal, tak zastaví hru, spustí v oponu a kulisu postaví, budeme ráda. Ne. Nechali jí ležet. Maja Zemanová vešla. Nina Bártu. Vzpomínám na ní, hrál jsem v Plzni moc krásný a vynikající herečka, dokonce kdysi členka Osvobozeného divadla vedle Voskovce a Wericha, tak vešla se slunečníkem v ruce, obcházela tu padlou ohromnou lípu, a to bylo co obcházet, tedy
Tak já jsem si řekl, hraje se dál, tak jsem vešel. Tak jsme hráli naši první scénu, takovou téměř milostnou, ovšem platonickou, jak říkám, nad tou padlou kulisou a kolem ní. Takže tyto okamžiky, to je zákon, jak říkám, přírodní zákon. Lidi nevěděli, je to náhoda, je to nehoda, anebo je to režijní nápad, protože i takové bývají režijní nápady. A tak jsme to dohráli až do přestávky. Jednou v životě jsem hrál v operetě a naposled, přísám, už mě do toho nikdo nedostane. Ne, že bych ten žánr podceňoval, ale nejsem k tomu talentován. A to byla krásná hra, Fraskita se to jmenovalo, Lehár František. A my jsme to hráli v Plzeňském divadle a já v tom nechtěl hrát, já jsem se bránil, já jsem říkal, tam byl nový ředitel, já jsem říkal, pane řediteli, pochopte, já jsem činoherec. Já nemůžu hrát v operetě, zpívat neumím, tančit neumím, já ani nevypadám na to zvýšený vstupný, protože, no jo, no to je dražší vstupný, na fešáky se platí, to je, tam je z toho krasavci urostlí. A on říkal, ne, to není operetní role, ten nespívá, netančí, to je dramaticky vypjatá role, vždycky to hráli činoherci a vy to musíte hrát. Tak jsem to hrál. Fraskita, to je španělská cikánka a já hrál cikána, jmenoval jsem se v tom kuse Sebastiano. A jezdili jsme spolu po Španělsku a živili jsme se zpěvem, který je jim pochopitelný. Za můj by nás utloukli. A já jsem jezdil s ní v takový malý maringotce otrhaný a doprovázel jsem jednak osobně, jednak na kytaru. To je na kytaru taky neumím, to byly namydlený provázky a za scénou živej kytarista, že jo. No a to víte, co takový zpěv může vynést, že jo, paní Kolínská, to vlastně tenkrát, to byla chudoba, to nebylo jako dneska. Tak jsme vlastně byli takový napůl žebráci a jezdili jsme tím Španělskem a otrhaný, chudáci, zaprášený a to. Ale, a to je právě zvláštnost operety, v druhém jednání žádný Španělsko, žádná žebrota, žádná silnice, ne, francouzská riviera, ona zpívala v přepichovém baru, já už měl lepší kostým, lepší kytaru, ona nádherný toalety a já do dneška nevím, čím ona se tak rychle vyšvihla. No, já nevím, já jsem ji pořád nesledoval, taky nevím, co stihla za přestávku, ale vím, že v druhém jednání už to byla přepichově ohozená dáma, různý toalety za jedno jednání a zpívali jsme v nádherným takovým baru na francouzské riviéře. A to je zákon operety, že vždycky druhý jednání dopadne špatně, to si všimněte. Na konci každého druhého jednání krize, ti dva hlavní se rozejdou, malér, spor, to je vymyšlený rafinovaně. Aby lidi přes přestávku trnuli, jestli ti dva se dostanou nebo ne. Aby se neodcházelo domů a tak. A tady v té Fraskitě dojde k velikému maléru. Tady kdyby jenom nějaká krize nebo spor. Ne, ten její škrtí před lidma, ten ji rdousí vám, to je veliká scéna na jevišti, kdy ji škrtí a typicky mužský je proč. Kdyby, dejme tomu, špatně intonovala nebo tak, prosím, ale on si vymyslí mužskej, typicky mužskej, že prý to zpívá před těma lidma nedostatečně oblečena. Přitom věřte mi, ta dáma toho měla na sobě víc, než kdyby měla dvoudílný plavky. Skutečně víc. Ona měla sukni, černou, hedvábnou, nádhernou španělskou sukni, odtud až na zem. Až na zem. Maxi sukně. Tady chvilku nic, ale to byl moment. Opravdu, to tak uteklo, to se dalo hrát i pro školy. Tady zase textíly, pochopitelně, že jo? A tady už nic potom. No tak já bych ji byl vykryl jinak, ale já to nerežíroval, takže já nevím, já do toho nemohu zasahovat. A tímhle on, a on tady na ní, že tedy prej vostuda, nebo já nevím, jak si to, nebo se bál, že mu nastydne. A škrtilí tam, veliká dramatická scéna. No to víte, škrcená ženská se ozve. Tak tadle vám řvala Sebastiano na mě. A já tam vletěl na jeviště skokem. No Španěl divoch. To je 25 let, pozor. To je 25 let tomu nazad. A tam vletěl skokem a tasil jsem na něj dýku. A měl za šerpou dýku, tasil jsem na něj dýku. A on tu paní přiškrcenou pustil a teď jsme měli nádhernou dramatickou scénu, kdy stojíme proti sobě já s tou dýkou, ten chudák vlastně, že jo, ten kytarista a proti němu ten bohatý pán v tom fraku, k
který si klidně zapálil cigaretu takhle a koukal mě do očí. A já odzbrojen tím jeho klidem jsem byl tak konsternován, že ta ruka s tou dýkou mě klesla, jako to bylo hezky narežírované, jako klesla. A on vám hrdě odcházel do kulisy a odešel. No a ta fraskita se zpamatovala, že ho teď viděla, ten odchází, skočila, koukala se za ním s takovým vyděšeným dramatickým výrazem, jako kdyby si říkala, ten člověk jde z baru pryč, platil nebo neplatil? A teď já zase jsem ten chudák cikán si říkal, šance pro mě, ti dva se rozešli, skočil jsem k ní, chytil jsem jí takhle strach na sebe, že... Moment, jak já jsem... Ano, také jsem jí bral, ano, ona měla takhle lokty, jí... ano, já už bych měla jí brát za ty lokty, a také jsem jí na sebe přitisk, já jí neobracel, to byly lopatky tady, a také na sebe, že jo? A říkám, frasky to konečně si jen má. Ale ona vám se mě vyškubla, šla na takový schodiště, který tam bylo postavený, tam se postavila a do hlediště hrdě řekla, a přece ho miluji. A spadla opona. Lidi proplakali přestávku kvůli vstupnýmu. A teď my už jsme to hráli mockrát, my už to hráli asi po 15. čili já už jsem začínal tenkrát určitý věci divadelní chápat. Já nemám AMU, já nemám konzervatoř, já jsem si musel určitý divadelní principy, jak si sám vysvětlit. Takže já jsem si sám třeba jako začátečník tedy přišel na to, že on jí neuškrtí, že to je divadlo, víte, to jsem... Tyhle věci, které se na AMU vykládají, tak já musel sám si jako přežvejkat v té hlavičce ochotnický, že jo? A tak jsem věděl, že ji neuškrtí a vzadu při téhleté scéně jsem se zapovídal s hasičem. S požárníkem, pardon, požárníkem. Ačkoliv tenkrát s hasičem, ano, tenkrát zase. Tenkrát tam byl kvůli hašení. A tak jsme si... A tak jako... A povídali jsme si za scénou, že a on mě vykládal zase takové věci ze své profese zajímavé, jak zapálit divadlo nejlépe, že jo, nebo jak udržovat požár, než přijedou sbory. A tyhle ty věci, zajímavé takové věci to. A tak jsme si tam povídali a já nenou slyšel, že ona volá Sebastiano, už popátí, marně. Tak jsem si vědomil, já tam mám být. Rozběhl jsem se, vletěl jsem tam a tam byl na zemi koberec, kokosák, ovšem pravej, jo, pravej kokosák, no prostě jak si český režisér představuje bar na Riviéře. Kokosák. Já vám na něj vletěl, dostal jsem smyk a já na to jeviště přijel. A teď on si na této scéně obrovsky zakládal, to byl totiž vrchol jeho role. Tam to jako vygradovalo, veliká dramatická scéna slavná. A on taky tuhle scénu nejlíp hrál. On v tom byl opravdu v tomhle momentě nejlepší. Jak on dovedl zahrát, to bylo fantastický. Ten vztek, tu zuřivost, tu zběsilost. Jako... Oni byli v civilu manželé, ti dva, jo? On vám jí tam rdousil, tedy nádherně, a on jí rdousil tím způsobem, že on jí vohnul do takového jako obloučku takhle, víte, čili on nohy měla tamhle, tady měla hlavu, že? A takhle jí rdousil krásně. To se nejlíp škrtí dáma. To si všimněte doma, jo? Že když škrtíte paní ve stoje, ona se vysmekne. Ale když si ji vohnete, tak ty nožičky už nezaberou. A to je důležité. Tak on ji škrtil tímhle způsobem, že hlavinku milostivé paní měla si... A v tom já tady jedu. No. Na kokosáku nezabrzdíte. Prostě já jí najel bokem na hlavu. Ozval se takový dutý zvuk. Já mám dutý boky. A ona vám řekla, je.
je španělský citoslovec z okolí Malagy, hojně používaný, říká je. A česky sebou řachla. A zůstala ležet. No, my jsme hráli dál, to se musí hrát dál, to je divadlo, to není hokej, aby ze střídačky hodili novou subretu. Tak jsme hráli dál, který já na něj tasil tu dýku, on vám proti mě s tou cigaretou tady, a teď bylo to ticho, jak se měříme z očí do očí, beze slova, a on v tomto případě tiše, aby nikdo nic neviděl a neslyšel, tak tiše mi povídá, co je jí. A já stejně tiše a nenápadně mu říkám, nevím, ležím. A tak jsme se jaksi dohadovali o jejím zdravotním stavu. No ale hrálo se dál, on tedy se otočil ode mě, mě ta ruka s tou dýkou klesla, že jo. On odešel do té kulisy, ona vstává, cupitá za ním, kouká s tím vyděšeným výrazem, jak jsem říkal, já k ní skočím, strh jsem ji na sebe, říkám, frasky to konečně si jen má, jako vždycky. Ona se mě vyškubla, jako vždycky, ale do dneška nevím, jak se to mohlo stát. Jak ona měla ten dvojitý komplet takovej, malík mě zůstal za tou gumou, tady vzadu, jo, tadyhle, jak máte, to, malík. No, malík to vydržel. Ta guma ne. No to bylo za války, ty materiály byly špatné, samozřejmě to vám prasklo, ale s takovou silou, to jsem netušil, co je v tom za sílu, to ruplo, já ještě dostal knoflíčkem do voka. No, tedy ona naštěstí tedy tu padající textily zachytila u kolen. A teď se mě líbilo, jak jsem ocenil tu její uměleckou poctivost, že dodržela tu režii, ten základ, že šla na ty schody, že to nějak nedohrála zády, no ne, šla na ty schody tak, jak měla a tak, jak byla. A tam si stoupla, ovšem už ne, jako vždycky takhle, tentokrát takhle. Jako když Libuše vidí Prahu. A řekla, a přece ho miluji. A spadla opona a já. A od té doby byli do divadla telefonický dotaz, jestli to byla náhoda, nebo jestli je to vždycky. Já to chtěl dělat vždycky, ale ona nechtěla. Ale tímto představením se prokázalo, že na milovníka jsem příliš divoký. Tedy na jevišti. A od té doby už mě byly svěřovány spíše role komického charakteru. A já jsem za to osudu i ředitelům vděčen, protože já si myslím, že milovníků je plno a legrace je méně. A no, a to myslím, že platí i dnes. A co tedy na závěr, přátelé? No, co na závěr? Naschledanou a především na zdraví.